Dobrý večer, priatelia, vybehnime na polia, čaká nás dlhá noc plná emócií či euforie, neviem. Ideme si zareagovať na slečnu, ktorú určite poznáte z TikToku. Slečna, ktorá je údajná podvodnička, pretože vrajže tvrdí, že vyrába svoje veci, dokonca sa volá aj Kraft, neviem aké meno, Daniela, Daniša, neviem, to je jedno, Danica, no. Každopádne, tvrdí teda, že vyrába nejaké veci vlnené a kadejaké, lenže samozrejme TikTokoví detektívy zistili, že tomu tak úplne nie je. A my sa dneska pozrieme na reakciu na túto slečnu od Davida Dvořáka a zároveň na týchto dvoch ľudí reaguje Big, no, počkať, ako sa volá? Big, no, to je jedno. A na týchto troch budem reagovať ja. Čiže to máte triple. Áno, zase mám špinavé nechty, lebo to nejde dole. Máme to triple reakciu, plus ešte si k tomu tu sadne chlapec. Pozrite sa, takúto má košelu, má vestičku, pekný komplet a ideme na to. No tak sa pozrieme. Je táto pani podvodnička? Tak je podvodnička, alebo nie je? Možno, že je nadvodnička. Pozrieme sa na to. My si na slečnu posvietime. Influencerku, která přeprodává věci z Číny. OK, to je cool, ale proč má ten týpek za sebou YouTube a ten trej povyšenej na křivo? To teďka já se ne... Ježiši Kriste, no tak to zase není až taký problém, hádám. Dokážu soustředit na nic jinýho. Drama, který na mě vyskakuje posledních pár dní na TikToku. A tím je, že jedna influencerka přeprodává věci z Číny za 100% i vyšší marži. Údajně jsou to prostě nějaký momentální jako domněnky, co? Jo, údajně, samozřejmě. Akože to podľa mňa ani není, že údajne, pretože napríklad tie rybičky vo fľaškách či v pohárikoch, čo predáva, určite to tu bude zmienené, tak jednoducho to není, že údajne. To je normálne dohľadateľné, že to je výrobok z Číny a ona to prepredáva. Ale tu nejde, ja vám to poviem na začiatok, môj názor, možno, že ho počas videa zmením, ale ja čo si zatiaľ myslím a čo som nejako takto dohľadala, tak ona sa tam hrá so slovíčkami, hej? Ona nikde nepovedala, že to vlastne nevyrobila, ale volá sa Kraft Daniela, alebo neviem proste dačo Kraft, hej. Už dade to tu bude zmienené. Nepamätám si mená, som strašná na mená. Takže ona vlastne vyrábala nejaké vlnené veci, alebo háčkované, a začala robiť aj toto. A ona síce nepovedala, že toto nevyrába, ale ono to tak vyzerá. A keď ti niekto povie, lebo to tam doslova v tom videu jednom povedala, tak s týmto produktom sme si dali naozaj veľa práce a trvalo nám dlho vymyslieť ho. Hej? Čo ti z toho vznikne? Že slečna po večeroch sedela, navrhovala to, vytvárala, trápila sa s tým? Nie, že po večeroch nám dlho trvalo to objednať z AliExpressu. No ale nikde to tam nepovie, takže hrá so slovíčkami, no. Tak... Ako namiesto toho, aby priznala, že áno, objednala som to po eure a predávam to po 40, tak to je ťažšie, no. Ako, keď som si to takto nahlas povedala, tak asi sa ani nečudujem, no už by si to nikto nekúpil. Nie, nechce, aby mne žalovali. Chcem ešte povedať, že hlavne kvôli tomu, lebo ju sledujú samozrejme mladšie ročníky a toto ja nemám rada. Toto ja tak nemám rada, keď ľudia... Proste využívajú tú naivitu detstva. Tú naivitu detiek, že to je moja obľúbená TikTokerka, ona by ma v živote neklamala, ona to doma vyrába, ona je úplne super. Nie. Tvoja obľúbená TikTokerka ťa chce ošidiť o peniaze. A to si v prvom rade uvedom. Že svet sa točí okolo peňazí. A nikto ti nechce pomôcť len tak. Málo kto, by som povedala tak. Nie, že nikto, ale málo kto. A to, že ona to predáva tak draho, lebo ona to sama balí. Sama balí? Na tému si kúpiš tie papiere a do čoho to balí za 2 eurá. Ako nech sa na mňa nikto nehnevá. Ja keď budem si nadačom zarobiť, tak poviem, dala som takúto cenu, pretože na tom chcem niečo zarobiť, dala som takúto cenu, lebo proste si to nejako odôvodním. Hej? Ale toto sa nedá odôvodniť, preto sa k tomu nevyjadruje. Pretože každý správny živnostník, alebo biznismen, alebo niekto, kto má firmu, tak si tú cenu by mal vedieť nejako odôvodniť, prečo je tá cena taká a nie taká. Aj keď je niečo premrštené, tak nech povie prečo. Poviem príklad.
ideš do kopca, ideš na Lomnický štít a kúpiš si tam čaj za 5 euro. Ale prečo? Je to ten istý čaj, ktorý si dole kúpiš za 80 centov. Prečo je hore tak drahý? Lebo ho tam niekto musí vyniesť, lebo je tam proste zlý prístup, lebo nikde inde na okolo není žiadna iná reštaurácia, alebo nikto ti tam nespraví čaj, iba my. Preto je tá cena taká. Ak nám Daniela, či Danica, či ak sa volá, povie, prečo má také ceny, aj napriek tomu, že to odkúpila, proste, že to je klasický dropshipping, ak nám povie, prečo je tá cena taká, tak jej poviem, OK, uznávam ti, tá cena je relevantná k tomu, čo robíš. Ale ak sa nám ona nevyjadrí, tak potom nech nečaká, že ju niekto prestane osočovať. Právnici, je to všechno údajne. Môj názor, no moje domníka, není potvrzené. Na internetu, ale... Všetko je to údajne. Myslím si, že to je až moc jako náhod najednou na to, aby to jako pravda nebyla, ale kdo ví. V dnešním videu se budeme bavit o naší překupnici Danča Craft. Doufám, že to vystavu tak správně. Danča. Podíváme se. Kdo to je? V dnešním videu se budeme bavit o naší překupnici Danča. Danča Craft. Mastem, ok. Na vyjádření se podíváme po reakci, to je jasný. Pojďme si zapalit speciální objednávku. Nachází se v ní totiž náš první prodaný háčkovací kurz na skladnění. V kurzu se nachází i návod na tady toho mini axolotla nebo na tady tu jahůdkovou želvičku, takže se na to určitě mrkněte. A pokud neumíte háčkovat a třeba byste se chtěli naučit, tak tady ten kurz. Ale jestli ty produkty sama balí, tak už teďka do toho dává více snahy jak 99% dropshipperů, takže to je docela cool. Pojďme si společně zapalit objednávku 9000. Tohle je ta největší objednávka tohle na skladnění. První se tam nachází ten růžový kelímek s mašličkou, je naprosto dokonalý, já ho zbožňuju. Má i dvojitou stěnu, takže tam vydrží pití dost dlouho chladný. Jako další se tam nachází ten svítivě růžový kelímek, který má uvnitř nerest. Bože, všimli jste si někdo moju tvár, iba. Tak mám to jako prestalo bavit, ale pojďme ďalej. Takže funguje jako ten. Okay, jako dělá to minimálně chytře. Uvidíme, jaký bude primární problém. Kurz háčkování? Ty vole, to je biznis. Tvořivý box. Zatím to nepůsobí nějak špatně, i kdyby to byly přeprodaný nějaký sračky z Číny, tak by mi to asi docela jedno, jediný, co by mi na tom vadilo je, když to jako třeba podáváš jako, prodáváš, respektive jako, že to je nějaký tvůj vlastní pro... No a tu je ta chyba. Přesně tak, nikomu by nevadilo, kebyže to predáváš z Číny, ale ako náhle se volá Danča Craft, a ako náhle sa tvári, že tak toto nám trvalo extrémne dlho vymyslieť. Tak to je extrém, to teda je. Produkt nebo něco takového a je to taká třeba lživá reklama, ale nevím. Nedokážu tady posoudit. Pojďme se podívat, co zde jsou za důkazy. Craft, doufám, že to vyslovu. Teda, co zde je za důkazy. Správně. Podíváme se na to, jaké byly její začátky a proč vlastně spousta lidí teď řeší to, co vlastně teď dělá. Kdybyste někdo neznali Danču, tak je to influencerka. Ona většinu věcí se e-shopu dala pryč. Aha, ok, to je zajímavý. Já jsem si omylem vypl ten TikTok, já se tady jenom do druhého okna otevřu to vyjádření, protože to mě pak zajímá. Která začínala svůj biznis na háčkovaných zvířátkách. A... No, tak, a máme tu reklamu pro pána Jana. Na tom vlastně nebyl jako žádný problém, koupíte materiál, upletete zvířátko, strávíte nad tím nějaký čas, dáte teda tomu nějakou marži, nějakou jako hodinovku, protože nikdo nepracuje zadarmo a prodáte vaši ručně vyrobenou věc. Pojďme si společně uháčkovat bubble tea. Začneme. Ano, dobré, lenže ona už teraz reálně vraj toto nerobí. Hej, už teraz kupuje iba veci z Číny, predáva ich a tvári sa, že pokračuje vo vlastnej výrobe. Ja som to tak pochopila. Akože toto bolo všetko pekné, okej, to robila dobre. Aj keď mne sa zdá, že niečo podobné som tiež už niekde videla, ale nestariem sa. Mevíčkem v bílý barvě. Myslím si, že ze začátku byla fakt zaměřená jenom na prodej těch háčkovných plišáků a měla to hezký, nebudu lhát, ty videa na mě vyskakovaly a dost se mi líbily. Postupně ale do jeho sortimentu a potom i do prodeje začaly přibývat věci, které na mě už jako působily tak, že to nejsou jako úplně věci, že by měla jako nějakého svého jako dodavatele, který vyloženě tohle to jako udělá, s kterým třeba probere to, jak ta daná věc má vypadat, nebo jakou bude mít barvu a podobně. Tady u těchhle z těch věcíček jsem začal tušit, že to asi nebude úplně jako normální dodavatel a tušil jsem správně. Přečtem si teď tady jeden článek, který o Danče vyšel a podle mě, když už jako reálně o vás vyjde článek, tak už to jako musí něco znamenat. Hlavně, když to vydá anti-youtuber teď. No asi tak nějako. Už kebyže o mě vydají článok, že vlastně robím podvody, tak to už by som si asi sama vstupila do svedomia. A mne sa tak zdá, že ona zatiaľ žiadne vyjadrenie nedala, no ale ja neviem, možno, že sa mýlim. Ale podľa mňa to je extrém. Ako, nech sa na mňa nikto nehnevá, ale to ako keby som napísala knihu
ale vlastne by som ju dala celú do ChatGPT. Boha. Že by som ju vlastne nenapísala, ale napísala by ju za mňa umelá inteligencia a tvárila by som sa, akú mám skvelú a hlbokú slovnú zásobu. To mne to príde takisto. By the way, kniha je dopísaná, už sa tvorí obálka. Áno, píšem knihu, to je to taká vsúka, taká vsúvočka. Ja som totiž to bola 7 rokov na ulici a zažila som tam samozrejme veľa vecí za ten čas. Takže som sa rozhodla napísať knihu, čo tomu predchádzalo, než som sa na ulicu dostala, ako som bola na ulici a naspäť, ako som sa dostala a čo ma vlastne donútilo troška prekopať svoje priority a začať možno žiť nejako inak. Garantujem vám, že v knihe sa dočítate o množstvo zaujímavých vecí, možno niektoré veci na zamyslenie, niektoré veci vtipné. Je tam množstvo vtipov, lebo ja celý môj pobyt na ulici beriem humorne a kebyže teraz poviete, že chod sa tam vrátiť, tak možno by som tam aj išla na taký mesiac, dva. Ak by sa mi zapáčilo, tak by som tam aj ostala. Takže mne tam nebolo zle a tým pádom to podávam takým nie že seba lútostivým tónom, hej. Ja som napísala knihu z ulice, ako že na to dobre spomínam. A to, že som sa zmenila, pretože ja som robila množstvo zlých vecí, čo... Pozor! Kniha nie je podľa skutočných udalostí, je nimi iba inšpirovaná. Hej, to mi poradil právnik. Takže hej, kniha je iba inšpirovaná skutočnými udalosťami. A za chvíľu bude v dosahu, v predaji. Či také dačo. A bude aj hmotná kniha, bude aj e-kniha, bude aj audiokniha. .cz nebo je takový, jo? Že by teda denně nevycházely desítky článků, kde o jakém prdu, ale když už to tady řešíme, tak si to rovnou i přečteme. Další handmade výrobky z Temu, dej si pozor na influencerku Denča Kraft. Refresher News, to existuje. Crafts, já to asi neumím vyslovovat, pardon. Danča, ona není Denča, já mám furt tendenci říkat Denča, Danča. Reálně jsem ani jedno slovo nepřežil správně z toho jejího jména. Influencerka Danča přeprodává na svých webových stránkách Danča Kraft předměty, které pravděpodobně jen přeprodává za dražší cenu. Na tomhle jsme pracovali hrozně dlouho a konečně se to podařilo, máme nové designy klíč. Just, na tomhle sme pracovali hrozne dlouho. Neúnosné, ty kokos, to nemôžeš myslieť vážne. Dana, ty troška sa predýchaj! Klíčenek říká ve videu firmy Danča Craft influencerka Danča. Já tam podle mě to se v životě nevyslovím. Klíčenka ve tvaru kelímku s oranžovou tekutinou a plavoucím plastovým zvířátkem stojí na jejich webových stránkách 199 korun. Uživateli TikToku ale začali upozorňovat. Tak já bych řekl, že jako je dost chytrá prodejní technika, když ukazuješ proces toho, jak se nějaký tvoje zboží vyrábí a dáváš tomu jako právě tu osobitost, že lidem ukazuje, že ano, tohle jsem doopravdy vytvořil já, má to tu přidanou hodnotu. Tak to je fajn, ale problém je, když to neděláš a je to jenom kec pro video, to už potom není úplně fér vůči těm lidem, co si to kupujou. Pozorňovat na to, že stejný produkt našli na AliExpressu za čtvrtinovou cenu. Jakoby co si budem, doslova všechno, co se prodává na internetu, dokážete na těchto z těch stránkách jako sehnat za čtvrtinovou cenu. Mm-hmm. Problém asi vidím jako jenom v tom, že... Asi tak, jako, že není problém to, že se to dá najít za čtvrtinovou cenu, lebo množstvo lidí si tyto věci koupí od někoho, kto im to doručí za 2-3 dní, hej? Lebo keď si to objednáš z Číny, tak čakáš týždeň, dva, niekedy tri. Ale niektorí ľudia jednoducho chcú tie veci hneď. A za to, že to chceš hneď, tak si priplatíš. To je znova to, čím sa dá tá cena obhájiť. Ale zatiaľ teda som nevidela žiadnu obhajobu tej ceny. Alebo zatiaľ som nevidela, že by Denča povedala, či Danča, či jak sa volá, že áno, kupujem to z Číny a nie, netvrdím, že to vyrábam sama. Lenže keď ti niekto napíše, toto nám strašne dlho trvalo vytvoriť. Akože čo ti trvalo dlho vytvoriť? Objednávku? Alebo chápeš? Že někdy jako nejde jenom o třetinovou cenu, někdy to je daleko jako vyšší a že váš prodej je zaměřený na děti a vesměs jakoby všechno, co prodáváte, je jenom čistý přeprodej. Kdyby se jednalo o nějaký jako jenom doplňku. To mě by ani se jako tolik nevadilo, Fizi, myslím, na svém shopu taky přeprodává prostě nějaký věci. Minimálně přeprodával, nevím, jak to tam má pořád. Taky to myslím, že bude čistě nějaký dropshipping, nebo možná bude mít jako dohodu s tím dodavatelem, ale jo, jaký on tady mýval produkty? Já nevím, jestli to prodává furt, ale mám za to, že jo. Tohle je všechno jeho. Už teď už to možná neprodává, ale prodával tady dřív jako Lego a různý taky věci, ale teď už to asi neprodává. To podle mě ale vůbec není problém, kdyby to aj predával.
Pretože tam nikde nehovorí, že to vyrába sám. O to tu ide. Ale víte, co myslím? Jo, nervky a tady ty lidi, jejich problém. Míš prostě boží, kdy prostě bude mít jako nějaké ty klíčenky, ale 90% jeho e-shopu budou tvořit věci, které nějak jako ona sama vyrábí, ale teď pomale ten e-shop tvoří jakoby jen 10% věcí, které ona jakoby sama doslova vyrábí. A i to je takový jako trošku silný slovo. Ačkoliv se tedy Danča tváří, že se na výrobě produktu podílela, pravděpodobně se jedná jen o pouhý dropshipping, který přeprodej levných věcí za dražší cenu, navíc lživou kampaní, že jde o ruční nebo lokální výrobu. Já vím, že oni se jí lidi v komentářích jako zastávají, že ona nikde neřekla, jakoby, že to vyrábí sama, ale já mám takový pocit, nebo minimálně to na mě z těch videí jako zní tak, že se na té výrobě jako opravdu podílela. Presně tak, jasné, to vravím, to je slovičkarenie, že aj tí ľudia, čo sa aj tam zastávajú, tak ja neviem, že či sú slepí, alebo či si niečo objednali a nechcú sa mi pred sebou vyzerať hlúpo, ale jednoducho, jasné, vieš čo, To je také isté, ako keby, že ti predám skazené meso, ale však ja som nikdy nepovedala, že som ho mala v lete na balkóne položené 2 týždne. Aha, ono bolo skazené? No ale tak to ja za to nemôžem. Aj navzdory tomu, že som ho teda mala 2 týždne položené na balkóne, ale veď som to nikdy nehovorila. A ja som ti ani nepovedala, že to meso bude čerstvé. Povedala som ti snad niekde, že to meso bude čerstvé. To jako z těch videí to tak dozní, to určitě. A nebo že s tím má něco jako zadučinění, že prostě byla nějak jako u toho, že prostě minimálně jak kdyby byla u nějakého jako návrhu toho, co ano. Se prostě jako bude vyrábět a prodávat. V tomhle jsme pracovali hrozně dlouho a konečně se to podařilo. Naprvé máme teda nové designy takových klíčenek, jako je třeba ta. Ty kokos, chápete to? Ako ti to může z huby vyletět? Ty ako môžeš si normálne dať papuče večer, pyžamo a pred postelou si takto lahnúť a povedať si, nie pred postelou, do postele, no to je jedno proste. Ako ty môžeš ísť spať s kľudným svedomím, že yes, tie malé deti si to kúpili s vedomím, že som to vyrábala vlastnoručne. Keď ty dobre vieš, že to tak není. To je niečo neskutočné. Títo ľudia, to je... Fuj, ty kokos. To je humpal normálne. Tahle stará rybička Nemo, no a za druhé na každé klíčence nové naše logo. Vy teda bude dostupný. Ježiši Kriste, víš, čo si myslím, že najdrahšie, čo tam je na tom, tak je to logo. To ti musel, vieš čo, ja je uznám za pravdu, ak nám ukáže video, kde toto vyrába. Kde toto konkrétne, toto vyrába. Ja som veľmi zvedavá, ako ona vyrába tieto poháriky a pičovinky s tekutinkou. Nehovorím o tom, že som teraz nedávno videla video, kde boli baby v Číne a robili si s nej srandu, pretože presne toto, čo tu ukazuje, tak to tam mali na krabice, normálne to tam mali na tisícky kusov a robili si srandu. Tu máme rybičku s modrou tekutinou a strašne dlho nám to trvalo nájsť. Tekutině a taky tenhle astronaut v raketce s modrou tekutinou. Pokud se vám ale žádná z našich novinek nelíbí a... No jo, rozhodl, prostě takový ideální věc je na nějaký impulzivní nákup, že si řekla, že jo, to je cute, stojí to pár korun, koupím si to, geniální. A máte radši ty starší designy, tak i ty budou mít nově naše loga a budou 12.11. v 17.00 všechny klíčenky dostupné, takže se určitě stavte. Já už to chápu, já jsem to pochopil až teď při střihu, dlouho na tom pracovali, protože dlouho to na tom e-shopu jako vybíráte, než se proklikáte tím a... Tak. Presne tak, a ešte logo na to museli nalepiť. Aby to nebyli klíčenky, ktorí na vás vyskočí ako první, no. Když vám to dojde, že jo? Protože tady z těch e-shopu to taky není, akože objednáte a druhý den to pomale ako má. Tady to trvá 14 dní, chápu. Takových klíčenek mohou lidé najít na stránkách Danča Craft celou řadu. Všechny jsou na AliExpressu za desítky korun. Problémové jsou i samolepky, které nabízí. Uživatelé TikToku si všimli, že si za 50 přesně takových mohou na tému koupit za 17 korun. Danča jich nabízí 5 za 30 korun. Podobnou kritiku schytávají i další předměty na jejich stránkách. Tady můžeme hezky vidět ty marže na těch produktech. Pojďme si to spočítat. 50 nálepek teda stojí 17 korun, to máme 17 děleno 50 a to vychází, že jedna nálepka stojí pro Danču v tom nákupu jakoby 0,34 korun. Což, co to je? A Danča jich podle článku nabízí 5 za 29 korun. 29 děleno 5,
5,8 koruny. Jestli správně chápu matematiku, což nechápu, takže mě, když tak opravte dole v komentářích. 100% marže by byla, kdyby ta jedna samolepka stála na tom AliExpressu 0,68 koruny. Protože k tomu přidáte jakoby jedenkrát tolik tu cenu. Když bych to vynásobil teda tisícem, tak jsme na nějakých 3,4 koruny. Ježiš, já se modlím, že to fakt nepočítám špatně teďka. A ani s 1000% marží nejsme na té dané ceně, na kterou to vychází u Denča Crafts. Ona má doslova na tom necelou. Jo, jo, můžeš si to spočítat jakože... 2000%... 2000% vypadalo to slovo? Marže, ano, 2000% marže, ale i tak je to reálně pár korun, jako to nikoho podle mě nesere. Zase jak říkám, já nevidím problém v té ceně, jo, ta cena, přeprodávejte si věci klidně za 100 000 násobek, dokud si to lidi kupujou, jako who cares, tam jako fakt... Jasné, o, pokud to má svojich zákazníků, tak pohodě, však predávaj to aj za 1000 euro. Ale netvrď, že trvalo nám to strašne dlho vyrobiť. No zjedla si ty braučový, gumený safalát. Iba to by som k tomu povedala. Akože každá reklama aj zlá je reklama. Takže stavím sa, že niekto si jej produkty teraz pôjde pozrieť. Ale ja takýchto ľudí nepodporujem a príde mi to absurdné. Príde mi... až trápne, že sa dokáže tým prezentovať a povedať si, že tak dobre. Dneska bol dobrý deň, predali sme, zase sme ošidili ľudí, že to je naša výroba a môžeme ísť kľude spať. Tak ale toto není dobre. Tak ale s týmto ja nesúhlasím, Dana. Toto není v poriadku. Dana, ty sa troška preber.